bezmocný. Ale prostě. Český. Co jsi to koupil, Koky? Top dívky. A ty to máš rád? Ano. To dneska nakupíš pro rodinu? No, do píče. Na to nakupíš. Louky ty jedny. No. Tak. Speciálně pro tebe. Co to je? Ano. Kde jsi nechal košík, Koky, z nákupem? Šel na přeskánu. Teď si řeknou, pane, kde máte ten nákup? Pokladna na malé nákupy, 10 položek. Ne, Koky. Ale přivezí. Jo, on tam v jednu chvíli vypadá fakt jak psychopat, on úplně tak je. No. Tady spoustu roky. A když na čtvrt bude plán. Taky proslo. Jemu? Ani ho neznám, ale... Ty vole, počkej, vole. Tady máte. Marek. Jo, ale to bude nejde. Hej, co? A jako jestli to teď taky do píčovny v esku, ty. To si nevedou, peťáky nevede, vole. Tě hovno. Ty se s tím hovnem furt hraješ. Ty to nejsi, vole. Hej, normálně. Říkám, už to tam nechám zase. Ale počkej, to není prdel. Taky jedeš klukám placebo, jak co jiného. Ne, to je normální. Autobus. Autobus, zase autobus. Autobus na autobusa. Mrtek, autobus. Vole, Zkusím vyšňubnout kafe. včera jsem byl v hospodě. Ne. Mám to zkusit. A No to píšou. tam hráli písničky, jo. Ten kret. A taky normálně tam byl samý starý dědek v hospodě. Každý tam tancoval, ale na ty písničky typu ty vole, že čuníci jdou řadě se s tebou a ty máte s tím toho piva. Jediná otevřená hospoda v tom městě, jo. Já to poslouchám a vidím prostě ten vždycky, jak ten palec můj obstal. Hej, Kuky, přišli se to ani vyzerá. Šmala, ty patá píč. Do píč. Udělal. Nechci, vole. Fuj, to je smrad. Kámo, když práci sleduje, tak ty vole, vole, se o tom budu vyprávět, vole, až Praze. Nikdy nic. Ty si idioti domekáč. Uraní, vole, něco tam. Z Turnova. Když tady na to nokru v košili, prostě ty vole, dneska nahodím slušňáka, jak svině, vole. A přitom motorky, gumáky, vole. Gumák, Bude hlavně monterka. gumáky, Bude vole. monterka. Gumáky jsou zás. Hej kámo, zajebem to, bude monterka. No, Já jsem má kombinézu ze servisní. Já mám taky zaliotu. autokely. Já mám ještě zaliotu, vole. Kámo, víš, jak je to bylo z toho, ještě si za to docela od vole, ale Já mám- teďka rozdíl nevíš, to Mám ještě z Renaultu, mám. Tadek má píču. Drž píču. Jako skurvená. Hele, frajere, dopij si to kafe v klidu a padni, jo? Budu. Hej, dáš na jeden zátah celý to kafe. Já jsem.
No by furt něco nosem. Čum, budem pít vkladit. Co si dáte? Pardon, tam dá. Víš, co tam říkat? Dělej, dáme závod, jestli já vyšlu to rychlej trolety. Ale tu jo, já jsem to viděl v tom Chceš? kluku, No to vezme. pane přežiješ dvojka, jak měl na motorce, vole. Hej kámo, já jsem tady jediný normální smatým, vole, víc je úplně Ty? Já jsem tady na sebe, podívej na ty oči, kámo. My nikdo nejsme normální dneska. Ty vypadáš, jak ty jsi fakt po těžkým kreku, jako. V tuto chvíli je to zajímavější. Ne. Co děláš, kurva? Já jsem různě jako... Nebudu se nejsi si jak je mahalo. Ještě nemáš drogy, jak jsem nalej. Tak takhle nám David vytunul v autobusu. Cookie. Dobré ráno, Cookie. Prosím tě.